Jakou důvodu jste nepředložil doklady? U autě v jiném vozidle teda nemáte u sebe. Následně jste byl vyzván k odrobení si dechové zkoušce, tato proběhla s negativním výsledkem, souhlasí to. Následně jste byl vyzván k odrobení se orientačnímu testu, zda nejste v něm jinou návykovou látkou než alkoholem, a to testovací superovou Dragvibe S5. Podrobíte se tomuto orientačnímu testu? Odmítáte tedy, rozumím tomu správně. Rovněž vás musím poučit, že se musíte podrobit, a to k tomu vás i vyzývám, lékařskému vyšetření spojenému s odběrem biologického materiálu krve a moči v nemocnici Hustopeče. Podrobíte se tomuto vyšetření, tedy rovněž odmítáte. Z jakého důvodu odmítáte? Jelikož jste teda odmítl, tak vás musím poučit, že toto odmítnutí vám hrozí postih, a to zejména finanční v částce 25 až 50 tisíc a zákaz činnosti spočívající v zákazu řízení všech motorových vozidel v délce trvání 12 až 24 měsíců. Konec konců, tak jak jsme se bavili dopoledne.